Tak, omlouvám se za to pípání, ale je to výstraha baterky. Mám baterku, která má 106 cyklů, to znamená, ona už má něco za sebou. Když ji dávám ve sportu plný výkon, tak klesá napětí, ale pro normální vítání v normál mode je to v pohodě. A teďka už se blíží 10% kapacity. Jo? Baterka má napětí 3,5 V na článek. Mám klasický bateriový inteligentní mod s tím, že mám teďka navolený při 10% přistání. Vyzkoušíme, jestli když se mi aktivuje přistání, jestli ho ještě můžu přerušit a využít těch 10% k tomu, abych mohl třeba ještě nouzově někam domanévrovat, třeba se vyhnout tak vodě nebo bahnu nebo nějakému objektu. Ano, tak. Tak tady vidíte, že v podstatě teďka máme 9% a máme 3,4 V na článek, já jsem přerušil přistání, ano, a v podstatě je teďka na mě, abych hlídal to napětí, to znamená, teďka ještě můžu takhle se pohybovat s dronem, zjistit, že jsem skutečně nad dobrým terénem, ano, že tady třeba můžu přistát, nemůžu přistát a hlídám si pouze napětí, ano, aby napětí na baterce nedošlo ke 3,1 V. Tak. Tak. Vypadá to, že by oblast byla bezpečná pro to přistání, ale jako OK. Potvrdil jsem to, že o tom vím a pořád s tím dronem můžu být i s takto slabou baterkou nahoře a v podstatě hlídám si pouze napětí, no, aby mi nekleslo po 3 V. Tak, teď jsem to aktivoval a vidíte, že s tím dronem stále můžu ještě manipulovat, stále ještě neřeším napětí. Tak, teď jsem ho ještě znova zastavil, cancel. Podíváme se na napětí 3,38, jo. Stále s tím dronem můžu jít nahoru, dolů, vyzývá mě to k přistání, ochraňuje mě to vlastně tu baterku, protože mám 3,3 V na článek. Ale jakmile už jsem spokojený, že už jsem situaci vyřešil, ano, tak v podstatě můžu přistát. Ale vidíte, že kapacita je 2%, stále jsem schopný letět, stále mám voltáž 3,3 V na článek, což u lipolky sice po každý to dělat nemůžete, to ji docela zatěžujete, ale když to bude nouzový, tak vy se schopni letět i na 3,2 V na článek. Vy to nesmíte nechat pod 3 V, protože potom tu baterku můžete nenávratně zničit. Jo? Ale třeba teďka je 1%, ano, od těch 10% do 0 vás to furt upozorňuje, že by bylo dobrý přistát, ano, ten systém je tak nastavený. Nicméně mám 3,2 V na článek, 60 stupňová baterka, 0% kapacity a já stále jsem ve vzduchu, jo. Stále s tím dronem můžu jít doprava, doleva, jo, a teprve teďka mu řeknu, teď budeš přistávat. A protože, aby se ta baterka nezničila, tak vidíte, že skokově skočilo napětí na 3,3, ano, a v této chvíli, kdyby to napětí bylo nižší, tak se dron vypne sám, aby se ta baterka dále neničila. Ale protože se zvýšilo napětí na 3,4, tak vidíte, že bez zátěže, bez problémů ta baterka vydržela. Jo? No a teďka jste si vlastně tím pádem zachránili drona, protože jste přistáli a mohli jste ještě manévrovat prostě nad nějakou překážkou nebo čímkoliv a nepořbili jste to. Takže to byla ukázka toho bateriového modu v tom inteligentním módu, že se to dá přerušit a letět, pozor, hlavně 0% kapacity nevadí, ale to napětí hlídáme, ano?